Včera, v neděli 25. srpna 1968, se na Rudém náměstí v Moskvě byla demonstrace 8 lidí jako reakce na nedávnou invazi vojsk Varšavské smlouvy do Československa. V pravé poledne demonstrující usedli na dlažbu náměstí, rozvinuli připravené plakáty a transparenty s nápisy: Ať žije svobodné a nezávislé Československo, ruce pryč od ČSSR, za vaši akci svobodu, svobodu a pryč z a začali tichý protest. Podle očitých svědků se k protestujícím vždycky okamžitě se běhli civilně oblečení muži a ženy, stejně jako příslušníci milice, a začali demonstrantům trhat z rukou transparenty, osočovat je a fyzicky napadat. Jednomu z nich údajně při zásahu vyrazili 4 zuby. Kromě toho turistům, kteří měli fotoaparáty, znehodnotili filmy. Za několik málo minut naložili uniformovaní příslušníci milice demonstranty do aut a odvezli je pryč. Celá demonstrace trvala zhruba 5 minut. Další je už několik měsíců i své vůli v péči vědného psychiatrického ústavu. Poslední z demonstrantů, Natalie Korbanevská, byla kvůli tomu, že matkou 2 malých dětí podmínečně propuštěna. Od demonstraci následně poslala zahraničním médiím podpůrný dopis a z dokumentu soudní proces 5 z 8 demonstrantů svého náměstí. Rukopis dala prostě na základ. Nyní ve spojení s Alexandrem Danielem, syn Larisy Bokorazové, jedné z účastnic protestu. Pane Danieli, řekněte, prosím, jak to? Вы знаете, это был удивительный суд. Да, он был похож на спектакль. Замечательный спектакль, сделанный, как сказать, как будто его какой-то режиссер очень талантливо поставил. И с характерами, с ролями. Поэтому я и говорю спектакль, что каждая роль играет понятного хода произведения. То есть разговоры были, конечно же, определенные задания. Вот, иногда это была комедия. Но это просто
senátorů z okruhu Pekinka se máme dívat, že Natália Gorbaněvská, narozená 1936, bytem 36, pokračuje i přes varování, které je bylo uděleno při podmínečném dopuštění v podvratné činnosti, která spočívá v sepisování nepravdivých informací o procesu s jejími přáteli Babickým, Dudou, Belonem, Bogorazovovou a Litvinovem, stejně jako v popisování hospitalizace Viktora Fajnberga na psychiatrickém oddělení Serbského institutu v Moskvě. Dále vydává kroniku současných událostí, ve které nepravdivě informuje o smluvních procesech se škůlci našeho socialistického zřízení. Doporučujeme okamžité zatčení, a to proto, že hrozí, že zmiňované informace budou propašovány na západ a následně vydány. Zatčení zmiňované Gorbaněvské tímto udělují nejvyšší prioritu. Zakladatelka a opoziční aktivistka. Byla odsouzena podle 50 prvního paragrafu trestního zákoníku. Povinné léčby v speciálním typu psychiatrické pod správou Táně Natálie Gorbaněvské ve vězeňské psychiatrické nemocnici v Moskvě.
Co si pamatujete? Pamatujete si, kdo tam byl s vámi? Litujete toho? Litujete toho? Měla byste. Do you remember? It was on Sunday. There was snow outside, and you invited me for a walk. The square was white, empty. It was so cold. Do you remember that red bird? And we sat in a cafe, and you were laughing at me. My ice cream melting down my hand. Do you remember? We sat on the ground, and everybody was looking at us. Do you remember? Do you remember? Do you remember? What do you... Do you... Who was it?
jsme obdrželi informaci, že minulý týden byla propuštěna na svobodu Natália Korbaněvská, vězněná více než 2 roky v psychiatrickém zařízení speciální. I přes zmíněné propuštění máme disidentky zůstávají nadále ve speciálním typu psychiatrického pod přímou správou KGB za desítky osob. Příklad Viktor Feinberg, Petro Grigorenko či Vladimír Bukovský. Do blázince, vybuduje si novou kariéru a pak odjede do Paříže. Skutečně skvělý biznis. Protestovat a sedět ve vězení, to umí. Ale chodit každý den do práce a žít rodinu, to je Ano, protestovali. Ano, řekli si své. Co změnili? Těch 5 minut? Ta jediná událost, to je celý jejich život. Jak omezené. Měsíce, kdy se přední sovětský disident Viktor Krasin veřejně zřekl své aktivity proti režimu a společně s Piotrem Jakirem se přiznali k protisovětské agitaci. 1972 byl zadržený KGB. Po měsících výslechu byl zřejmě aktivní moment se spoluprací s KGB. S Piotrem byli odsouzeni odnětí svobody a 3 letům. V zápětí po verdiktu Jakir i Krasin vystoupili na tiskové konferenci jim popírajícím samou existenci v Sovětském svazu. Trest jim byl okamžitě sní odbytné období. Svědectví obviněno a uvězněno bez 100 dalších disentů. Podlamuje sovětskému disentu nohy. Někteří hovoří dokonce o jeho konci, pohromě, ze které se bude hnutí léta vzpamatovávat. Виктор Красин и Петр Якир, осужденные советским судом за участие в подрывной пропаганде против СССР. Вскоре после суда им была предоставлена возможность выступить перед советскими и иностранными журналистами. Все мы понимали, что никакого демократического движения в Советском Союзе не существует. Я любил пользоваться этим термином и пользоваться им в пропагандных целях. Эта же тенденция видна и из распространявшихся нами документов. Очень скоро мы стали распространять все, что попадало под руку, в том числе и материалы эмигрантской антисоветской организации.
Prezident Miloš Zeman podle všeho zítra vyznamená zesnulou Natalii Gorbaněvskou in memoriam. Ta, jak známo, spolu s dalšími 7 ruskými disidenty protestovala v srpnu roku 68 proti okupaci Československa. Zbývajících 7 statečných se ocení s největší pravděpodobností zítra nedočká. Zatím. Pane prezidente, syn ruské disidentky Gorbaněvské, které jste udělil vyznamenání, vás vyzval, abyste apeloval na Rusko, aby propustilo politické vězně. Vy jste se k tomu vyjádřil v hovorech Slán. Nicméně pan Gorbaněvský dneska řekl, že jste sice pronesl spoustu slov, ale na obranu ruských politických vězňů jste se prakticky nevyjádřil a že jestliže k tomu nedokážete říct jedinou větu, tak zřejmě to vyznamenání bylo nepoctivé. Můžete se k tomu nějak vyjádřit? Samozřejmě, že ano. Pan Gorbaněvský nemluví pravdu. Já nechci použít expresivního výrazu, že lže, ale nemluví pravdu. Вы наградили Наталью Горбаневскую посмертно. В ходе церемонии вы сказали несколько слов о Наталье Горбаневской и ее друзьях, которые 25 августа 1968 года вышли на Красную площадь, протестуя против ввода войск в Чехословакию. Как вы знаете, эти люди заплатили за свою смелость годами тюрем, специальных психиатрических больниц, годами физических и химических пыток. Господин президент, вы можете сделать больше, чем выдать медаль уже умершему человеку. Вы можете засвидетельствовать, что вы были не только инструментом благодарности чешского народа, демонстрантам, которые выступили за его свободу, но и лично причастны к этому событию. Вы можете публично выступить и призвать российские власти освободить политических заключенных. В России снова сажают в тюрьмы за политику. Вам за это не грозят тюрьмы и пытки. С уважением, Ярослав и Иосиф Горбаневский. Париж, 31 октября 2014 года. Už jsme vás informovali ve vysílání víkendového radiožurnálu, že na Rudém náměstí v Rusku dopoledne zadrželi tamní úřady 10 lidí, kteří se tam přišli připomenout protest 8 Sovětů proti okupaci Československa v roce 1968.